Go!
That's okay. Good. Invers hitam dia. Invers. Petri jawa kamu. Victor Capuzzi!
sebe! Co by hlupte! Pojď, pojď! Bude pískat, jo. Výborně, výborně, jej!
Thank you.
Sedíme, ty vole, to máš za maníry. Ašo, kamene. Má to asi moc tu. Jo, budu do mistrů, vole. To zakázáno. Nejlepší na tom je, ty vole, jak si přejil ty vole Real Madrid, aby je, vole, vzali na ten jejich skurvený stadion, malička. To není za to, jak